Společnost Agrico Třeboň podává už 25 let pomocnou ruku chovatelům a dalším zemědělcům. Ti u ní oceňují především profesionální přístup a flexibilitu. Zapomenout nelze ani na rychlý servis, dodávky náhradních dílů i lidský přístup. Třeboňská společnost dokáže skloubit moderní stájové systémy s téměř všemi požadavky chovatelů. Základem moderního chovu prasat je především vynikající zdravotní stav zvířat. Jenom zdravá zvířata mohou mít vysokou užitkovost, ať už jde o plodnost, přírůstky či kvalitu masa. Druhým pilířem úspěchu je moderní genetika, třetím správná výživa, čtvrtým management, tedy řízení, pátým, neméně důležitým pilířem jsou vyspělé stájové technologie, které zaručují malou pracnost a vysokou produktivitu práce. Všechny pilíře musí být stejně pevné, oslabí-li se jakýkoliv z nich, stavba se hroutí. A tak není divu, že se třeboňská společnost podílela i na rekonstrukci jedné výchozí farmy určené k postupnému ozdravení všech 5000 prasnic u významného producenta vepřového masa na Vysočině, s nímž už spolupracuje více než 20 let. Právě technologie mokrého krmení shower či později volné ustájení březích prasnic ve velkých skupinách s krmnými stanicemi Confident výrazně ovlivnily jeho chovatelské a potažmo i ekonomické výsledky. Součástí nového střediska jsou také kapacity pro výkrm 7200 prasat. Celý chov má statut specific pathogen free. Aby se zamezilo případnému zavlečení nákaz, které představují stále velké riziko, uplatňují na farmě přísná hygienická pravidla. Nově zrekonstruované haly jsou propojené spojovací chodbou, která slouží nejen k přehánění zvířat mezi jednotlivými sekcemi, ale také odděluje zvířata a ošetřovatele uvnitř farmy od okolního světa. Všechna vozidla vjíždějící do areálu musí projet dezinfekčním rámem a vstup lidí je možný pouze přes hygienickou smyčku. Všichni, kdo jdou ke zvířatům, se musí svléknout, osprchovat a obléci si firemní ošacení včetně spodního prádla. Základem ozdravovacího programu uvedené společnosti je 660 zdravých prasnic dovezených z Dánska, které za rok vyprodukují přibližně 24 000 selat. Vepříci se přesouvají rovnou do předvýkrmu a výkrmu. Prasničky se odchovávají zhruba do věku 6 až 7 měsíců a pak se jednorázově přesunou do kompletně vyčištěných a dezinfikovaných stájí na dalších farmách, kde se selektují a zapouštějí. Do 2 let by měla být tímto způsobem ozdravena všechna střediska. Třeboňská společnost Agrico dodala především stájové technologie. Reprodukční část farmy vybavila nejen osvědčenými, ale i netradičními technickými prvky. Nové stáje odpovídají všem požadavkům na welfare zvířat, ať už jde o plochu pro jednotlivé kategorie prasat, volný přístup k vodě, dostatek světla, či prvky k zábavě zvířat, které výrazně omezují jejich vzájemné atakování. Pokud jde o krmné systémy, může třeboňská společnost dodat jak komplexní technologie, tak jen jejich prvky. Stejně jako krmné systémy využívající komplexní směsi či technologie umožňující využívat vlastní krmiva. Stolování Made in Agrico si už mohly vychutnat miliony prasat. Další statisíce si dnes a denně dopřávají prostřednictvím správně sestaveného jídelníčku dobrou chuť. Kdyby chovatelé prasat mohli udělovat za své ovečky Michelinskou hvězdu, jakéhosi Oscara v gastronomii, určitě by ji už dávno třeboňská společnost získala. Osvědčený technologií patří automatické krmení Spotix, kde se momentálně nacházíme. Tento systém dodává krmivo všem zvířatům v reprodukční části, tedy jalovým výkojícím prostředcím, takže vysokotřezí prasicím a v neposlední řadě vysilovou podchodním. Zootechnik si nastaví podle kategorie zvířat a její hodnostní receptor krmné dávky a celé zařízení pak pracuje bez frikulosu. Pro každé krmné místo může být stanovena individuální krmná dávka, takže lze současně všechna zvířata v tom cykli kopit. Spotix zároveň umožňuje nákup suché, zvýšené, každodenné detektivní krmivo, přitom každé stupně zvíře se na ně přizpůsobuje potřebné množství živin. Zároveň vyhodnocuje krmení cíle. Mezi další dodané technologické prvky patří zajímavý ventilační systém. K tradičním prvkům stárové technologie patří v porodě prasnic systém ventilace. Venkovní vzduch se přivádí podrožtovým kanálem do centrální manipulační chodby a odtud do půdního prostoru. Pokud je venkovní vzduch příliš chladný, ohřívá se na požadovanou teplotu prostřednictvím topení umístěném v manipulační chodbě. Naopak v letních parných měsících se přiváděný vzduch ochlazuje voštinovým chladičem umístěným v půdních prostorech. Vzduch se pak přivádí adresně k jednotlivým prasnicím.
Když už se společnost rozhodla pro radikální ozdravení zvířat dovozem dánských prasniček, jedním vrzem také přešla na moderní dánskou genetiku. V porovnání s původním genofondem přináší dánská genetika podstatně lepší ukazatele užitkovosti. Od jedné prasnice by měly za rok odchovat o 2 až 3 selata více, přitom finální produkt, tedy prasata ve výkrmu, mají větší procento libové svaloviny a dají se speněžit i nad vyhlášenou cenu. Současná situace v chovu prasat je pro chovatele velice složitá. I přesto, nebo snad právě proto, si řada z nich uvědomuje, že jedině investice do zdravé populace zvířat, moderního genofondu a vyspělých technologií jsou cestou k udržení nezbytné intenzity, a tedy i jejich vlastní existence. A v tom jim pomáhá i Agriko Třeboň.